Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 14. října 2020 a my začneme naše putování po různých serverech na serveru outsidermedia.cz. Článkem ze včerejška napsal jej pan Aleš Macháček a titulek článku zní Nepostižitelné banky a jejich nepostižitelní majitelé. Já vám přeji příjemný poslech a jdeme na to. Dokumenty ukázaly, že v letech 1999 až 2017 byly za transakce zahrnující možné praní peněz nebo transakce z jiné trestné činnosti označeny bankovní operace v hodnotě více než 2 biliony amerických dolarů. Jak však další vyšetřování odhalilo, tyto podezřelé transakce byly jen zlomkem v mnohem větší záplavě špinavých peněz proudících bankami po celém světě. Za každým velkým bohatstvím je zločin. Honoré de Balzac. Linda A. Lacewell, vedoucí pracovnice newyorského ministerstva financí, potvrdila, že v uvozovkách zasvěcenci již dlouho vědí, že finanční systém je v uvozovkách zaplaven biliony dolarů špinavých peněz. Její sekce Ministerstva financí USA pro odhalování finančních zločinů vydala dokumenty na základě materiálů od amerického zpravodajského serveru BuzzFeed nebo BuzzFeed News. Tyto materiály byly dále vyšetřeny a potvrzeny Mezinárodním konzorciem investigativních novinářů. Dokumenty ukázaly, že v letech 1999 až 2017 byly za transakce zahrnující možné praní peněz nebo transakce z jiné trestné činnosti označeny bankovní operace v hodnotě více než 2 biliony dolarů. Jak však další vyšetřování odhalilo, tyto podezřelé transakce byly jen zlomkem v mnohem větší záplavě špinavých peněz proudících bankami po celém světě. Soubory zkoumané při vyšetřování představují méně než žádná celá 0,2% z více než 12 milionů zpráv o podezřelé činnosti, které finanční instituce podaly společnosti FinCEN v letech 2011 až 2017. Úřad OSN pro drogy a kriminalitu odhaduje, že prostřednictvím globálního bankovního systému jsou každý rok vyprány špinavé peníze v hodnotě 2,4 bilionu dolarů, což odpovídá 2,7% celosvětové produkce. Úřady však detekují pouze 1% nelegálních obchodů. Newyorský finanční regulační úřad uznal, že špinavé peníze v uvozovkách metastázovaly v globálním bankovním systému a finanční systém je zaplaven biliony dolarů špinavých peněz. Na základě tohoto poznání vyzval banky, aby to napravili. To je jako nepolapitelnému zloději říci, přiznej se a my tě navenek trochu zkrouhneme. Překvapuje mě, že nějaký finanční regulátor v USA ještě pracuje, ale jejich výrok je něco jako prosím, vraťte něco do chrámové pokladničky, když už jste ji vyloupili. Do zločinecké činnosti jsou ty nejznámější banky, například JP Morgan, HSBC, Standard Chartered Bank a Bank of New York Mellon. V některých případech některé banky nadále profitovaly z toku špinavých peněz, i když už za to byly dříve pokutovány. Nejdříve zmínka o HSBC, nebo tedy HSBC, protože to je také v uvozovkách moje banka. Když jsem zakotvil v Anglii v roce 1985, jedním z prvních kroků bylo otevření bankovního konta. Tehdy na otevření konta bylo nutné mít dobrozdání jednoho uživatele banky a doklady o bydlišti. Pojem trvalé bydliště neexistoval. Otevřel jsem si tedy za pomoci Jana Kavana bankovní konto v Midland Bank PLS,
na Harvestock Hillu v prestižní čtvrti NV3. Byla to doba šekových knížek a knížek vkladových s kreditními kartami, i když American Express byl, alespoň podle reklamy, nejlepší. Co si pamatuji, debetní karty nebyly. Úrok na nezaplacených kreditkách byl astronomický. Po roce 1992 se Midland Bank stala HSBC, což je zkratka pro Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Limited. Takže jsem si ani neuvědomil, že jde vlastně o ty zelené papírky a dolarovou politiku. Od roku 1997 jsou pobočky i v České republice, ale jenom pro ty lepší klienty. A tak i když moji pobočku na londýnském Harvestock Hill zrušili, do Čech jsem si účet nepřevedl. Podle BBC, tedy nikoliv podle RT nebo Sputniku, právě tato banka v roce 2012 připustila, že vyprala asi 881 milionů dolarů pro latinskoamerické drogové kartely. Americká vláda odložila trestní stíhání na 5 let výměnou za zaplacení pokuty ve výši 1,9 miliardy USD a za příslib banky, že takové aktivity zastaví. Během 5letého zkušebního období HSBC pokračovala v přesouvání peněz z kriminálních zdrojů, včetně ruských, ale v prosinci 2017 britská vláda umožnila bance prohlásit, že splnila všechny své závazky a obvinění bylo zamítnuto. George Osborne napsal předsedovi Fedu Benovi Bernankemu a ministru financí USA Timothy Geithnerovi o trestním řízení proti Standard Charter a HSBC. Vyjádřil v uvozovkách obavy z toho, že těžkopádný přístup může mít v uvozovkách nezamýšlené důsledky a varoval před v uvozovkách nákazou. Takhle je tedy umožněno podvodníkům převádět miliony dolarů po celém světě. BBC zde odkazuje na uniklé tajné soubory. Nevím, jestli Snowden, ale Assange to být nemohl. Ten byl již dávno pod přísnou kontrolou všech možných špionů a jejich pomocníků. Nicméně si nemohu odpustit poukaz na to, že bez uniklých tajných souborů bychom nejen nic nevěděli, ale byli bychom odkázáni na pohádky o dobrém bankstrovi, která pomáhá lidu a ekonomii. Špinavé peníze v uvozovkách metastázovaly v globálním bankovním systému, říká New Yorkský finanční regulační úřad a přiznává, že finanční systém je zaplaven biliony dolarů špinavých peněz. Jak uvádí BuzzFeed News, zákony, které měly zastavit finanční kriminalitu, jí místo toho umožnili vzkvétat. Protože pokud banka podá oznámení, že transakce může napomáhat trestné činnosti, imunizuje sama sebe a své vedoucí pracovníky před trestním stíháním za provedení této transakce. Varování o podezřelé aktivitě jim účinně dává volný průchod, aby mohli stále pohybovat penězi a vybírat poplatky. Ve výjimečných případech, kdy se orgány rozhodnou přijmout opatření, zahrnuje toto opatření uzavření dohody, ve kterém banka souhlasí se zaplacením pokuty. Pokuta však není uložena zúčastněným vedoucím pracovníkům, je hrazena bankou a účtuje se jako provozní náklady, zatímco banka nadále získává poplatky a zisky z transakcí se špinavými penězi. Bylo by rovněž vážnou chybou dospět k závěru, že trestné peněžní operace jsou nějakým způsobem oddělené od běžných činností globálního finančního a bankovního systému. Ve skutečnosti jsou jejich nedílnou součástí. Neexistuje žádná čínská zeď oddělující tzv. Legitimní činnosti od nelegitimních.
Vyšetřování souborů FinCEN totiž odhalilo, že kriminální aktivity velkých bank nejsou v rozporu se smýšlením vládních orgánů, ale s jejich aktivní spoluprací, protože jsou nedílnou součástí celého finančního systému. V důsledku toho není vyvíjen tlak státu proti zločincům na vrcholu bankovního systému, ale je využíván proti těm, kteří je odhalují. Existuje zde přímá paralela s případem novináře Juliana Assange, který nyní čelí vydání do USA a 175 letům vězení za odhalování válečných zločinů amerického imperialismu. Poté, co americké ministerstvo financí obdrželo řadu otázek týkajících se souborů FinCEN, vydalo prohlášení, že si je vědomo toho, že různá média zamýšlejí publikovat sérii článků založených na nezákonně zveřejněných zprávách o podezřelých činnostech. Uvádí se v něm, že neoprávněné vyzrazení podezřelé činnosti je trestným činem, který může mít dopad na národní bezpečnost Spojených států, kompromitovat vyšetřování donucovacích orgánů a ohrozit bezpečnost institucí a jednotlivců, kteří takové zprávy podávají. Ministerstvo financí proto nyní předalo věc Ministerstvu spravedlnosti. Banky jsou na špici kapitalistické ekonomiky. Jejich aktivity určují osud miliardy lidí na celém světě a způsobují nepředstavitelné škody ve snaze o svůj vlastní zisk. Důvody pro jejich vyvlastnění a jejich uvedení do veřejného vlastnictví pod demokratickou kontrolou jsou jasné a přesvědčivé. Ano, a teď se podíváme na zdroje, ze kterých autor čerpal. Tak první zdroj je dvojité VS.org a druhý zdroj je ICIE server. Já tam najedu, abych to viděla. Ano, ICIE.org opět. A přečtu vám k tomu jeden komentář, který se mi velmi líbí. Připadaje si velice chytří, přilepili jsme svoji duši na peníze. Nikdo nám to nedokázal rozmluvit a divíme se, že nám ji někdo ukradl i s tělem. A když sklapla past, tak ublíženě řveme o lži, podvodu, krádeži, zločinu, svobodě, demokracii, občanských a lidských právech. Aspoň se nám uleví, než se smyčka utáhne. Tak já jsem stále optimista a věřím, že lidstvo tentokrát ten zápas z dobra se zlem vyhraje. Nicméně je možná i součástí a důležitou součástí toho procesu si uvědomit, že i my, takzvaně obyčejní, slušní, dobří lidé, jak si o sobě většina z nás myslí, jak si myslí většina z nás, že jsme, tak ale abychom si všichni uvědomili, že jsme té situaci napomohli, že jsme tomu napomohli tím, že v jednotlivých fázích toho procesu jsme neprotestovali nebo nepodnikali nějaké kroky k tomu, aby to tak nedopadlo. A to bez ohledu na to, jak jsou všechny ty plány ďábelsky vymyšlené, že samozřejmě peníze má v rukou někdo úplně jiný, ten někdo, že prostřednictvím těch peněz platí především média, která potom vymývají mozky celým generacím lidí a tak dále a tak dále. Čili tento komentář se mi opravdu líbí, protože je nutné v této složité situaci podívat se i na sebe a do sebe. A obávám se, netvrdím to, ale obávám se, že to je v současné době příčina nebo kořen tragédie našeho národa. Příčina toho, proč jsme se ocitli na hraně
doopravdy zničení nebo na hraně, kde když přepadneme na tu nesprávnou stranu, tak našemu národu hrozí zničení, protože jsme se nechali v podstatě bez odporu totálně zdemoralizovat, nechali jsme se natáhnout na vařené nudly jakýchsi kariérních a finančních výhod a takzvaných úspěchů. Dopustili jsme, aby se tu rozšířila dekadentní a pokleslá a do morku kostí sprostá, horší než zvířecí kultura, tím mám na mysli to takzvané umění filmové, hudební a tak dále. Neříkám, že jsou všechna díla taková, ale jejich pěkná řádka, a to já to nesleduji, přátelé, já jsem to moc nesledovala nikdy po revoluci, už potom tu českou tvorbu, a posledních 5 let ji nesleduji už vůbec, protože nemám televizi. Nicméně čas od času se to okolo mě projde, protože jsem na internetu a pokud se týká například Seznamu zpráv, tak ten zásobuje všemi možnými informacemi právě z tohoto prostředí a těmi takzvanými díly, která vznikají a jsou tam i upoutávky na pořady. Teď třeba nedávno běžel zřejmě první díl nějakého pořadu, kde už lidé vystupují v maskách. Zlatá maska se to snad jmenuje. Takže tam už ta zpěvačka vystupovala v masce jednorožce. Vážení přátelé, ono to vypadá jako nevinná zábava, ale já se obávám, že není, protože, jak víme z různých serverů a zpráv, které unikají konec konců i z filmů, tak satanistické rituály se provádějí právě v maskách a buď jsou to normální škrabošky, takové jako známe z maškarních plesů, anebo opravdu oni si na sebe berou masky různých zvířat. Takže do čeho jsme prostřednictvím této takzvané zábavy vlastně zatahováni a když to vezmu kolem a kolem, tak do čeho nás to zatahují tím, že nosíme roušky, připomínáme lidi, nebo jsme v tom případě lidmi bez tváře, připomínáme bioroboty nebo nějaké umělé pany, tamhle někde ve výkladu, ve výkladní skříni nějakého obchodu, ale tam je ještě tento význam skrytý, protože ty takzvané elity své rituály nikdy neprovádějí s odkrytou tváří, ať je to jakýkoliv rituál, vždycky mají masky. Ta žena v tom pořadu, neviděla jsem ten pořad, ale to její vystoupení bylo na Seznamu, tak měla tělo lidské, tělo ženy a hlavu měla normálně koňskou. No tak, když se nad tím zamyslíte, odkud jsou nám důvěrně známé tyto výjevy? Samozřejmě ze starého Egypta. Tak co se to tady děje? Jenom zábava, pochopitelně. A já jsem konspirační teoretik. Ale o tom jsem až tak mluvit nechtěla. Spíš o tom, že toto všechno stále lidé konzumují. Tímto se dokonce mnozí z nich baví, tak co chceme? Teď se podíváme na Sputnik. Zdá se, že Rusku dochází se Západem a i s Evropskou unií trpělivost. Nejprve článek ze včerejška. Lavrov na Valdajském fóru. Západ zneuctil úmluvu o zákazu chemických zbraní. Na Valdajském mezinárodním diskuzním klubu se dnes konala prezentace referátu pod názvem Utopie rozmanitého světa. Jak pokračuje historie? Akce se zúčastnila řada západních a ruských odborníků, včetně ministra zahraničních věcí Ruské federace Sergeje Lavrova. Ten během svého vystoupení nastolil řadu aktuálních otázek.
Pandemie koronaviru neobrátila svět vzhůru nohama, ale udělala čáru pod existencí starého světového řádu. Hlavním rysem nového světového řádu nyní není dominance jedné velmoci, ale boj center síly, přičemž ve světové ekonomice bude přebytek zdrojů nahrazen jejich nedostatkem a ještě tvrdší boj o ně je nevyhnutelný, uvádí nová zpráva Valdajského mezinárodního diskuzního klubu nazvaná Utopie rozmanitého světa. Jak pokračuje historie? Ještě jednou to přečtu, protože tady je de facto potvrzeno všechno, co od počátku říkáme. Pandemie koronaviru neobrátila svět vzhůru nohama, ale udělala čáru pod existencí starého světového řádu. Hlavním rysem nového světového řádu nyní není dominance jedné velmoci, ale boj center síly. Přičemž ve světové ekonomice bude přebytek zdrojů nahrazen jejich nedostatkem a ještě tvrdší boj o ně je nevyhnutelný, uvádí nová zpráva Valdajského mezinárodního diskuzního klubu nazvaná Utopie rozmanitého světa. Jak pokračuje historie? Prezentace se zúčastnil ministr zahraničních věcí Ruské federace Sergej Lavrov a laureáti ceny za přínos ke studiu mezinárodních procesů, kterou každoročně uděluje Valdajský klub. Profesor politických věd na Chicagské univerzitě John Joseph Mersheimer, akademik Ruské akademie věd a vědecký ředitel Ústavu orientálních studií Ruské akademie věd Vitalij Naumkin, profesor výzkumu na Cambridgeské univerzitě Dominic Lieven, profesor Kalifornské univerzity Jane K. Sejzrové, Jurij Sioskin a ředitel pro vědeckou práci nadace klubu Fjodor Lukjanov. Podtitulek Situace s úmluvou o zákazu chemických zbraní. Stále více pozorujeme tendenci, v níž se naši západní kolegové snaží privatizovat mezinárodní multilaterální struktury, řekl Lavrov v diskuzním klubu Valdaj. Podle jeho slov je to vidět jak v činnosti sekretariátu OSN, tak v činnostech specializovaných institucí. Již jsem mnohokrát uváděl příklad toho, jak byla v podstatě znásilněna úmluva o zákazu chemických zbraní, když Západ při přímém hrubém porušení této úmluvy trval na nelegitimním hlasování, v souladu s nímž oznámil, že technický sekretariát této úmluvy má od této chvíle a navěky funkce Rady bezpečnosti OSN a má právo stanovit viníky v různých situacích, kdy existuje důvod se domnívat, že byly použity chemické zbraně zakázané úmluvou, řekl ministr. Zdůraznil, že předtím, než Západ zneuctil tento univerzální dokument, měl technický sekretariát pouze právo zjišťovat fakta o použití nebo nepoužití zakázané látky v reakci na žádost kteréhokoliv státu, který je smluvní stranou této úmluvy. Podtitulek Přerozdělení globální rovnováhy sil. Lavrov si také postěžoval na ztrátu kultury dialogu v mezinárodních vztazích. Podle jeho názoru prochází svět hlubokými transformacemi. Přerozděluje se globální rovnováha sil. Prohlásil, že není pochyb o tom, že hlavním obsahem moderní doby je objektivní proces formování demokratičtějšího multipolárního světového řádu, ale tento proces není snadný a je zdlouhavý, bude trvat celou epochu. Zatím vidíme, že vzestup nových center ekonomického růstu, finanční moci, politického vlivu a upřímná snaha těchto nových center vlivu na světě
nebo ve světě navázat vzájemně prospěšné rovnoprávné vztahy se všemi ostatními naráží na odpor. Odpor pochází od skupiny západních států, které nejsou připraveny, nejsou zvyklé sdílet své privilegované postavení v mezinárodní hierarchii, řekl Lavrov. Tak a teď pan Lavrov ještě po druhé, článek z dneška. Lavrov. Ruská federace se někdy potýká s otázkou, je-li vůbec možné spolupracovat s Evropskou unií. Ministr zahraničí Ruské federace Sergej Lavrov řekl, že si Rusko někdy klade otázky, jestli je vůbec možné spolupracovat s Evropskou unií. Je to otázka nejen o tom, jestli je možný nějaký biznis jako obvykle, ale o tom, jestli je vůbec možný biznis s Evropskou unií, která se na Rusko dívá dost povýšeně, řekl bych arrogantně, a žádá, abychom se zodpovídali ze všech hříchů, které jsme podle názoru EU spáchali, řekl Lavrov v rozhovoru pro Sputnik a rozhlasové stanice Komsomolská pravda a Gavarit Moskva, mluví Moskva. Myslím si, že nemusíme nikomu skládat účty, protože máme vlastní ústavu a vlastní zákony, dodal. Ekonomické zájmy Ruska a Evropské unie musí být zachovány, ale běhat a ponižovat se Moskva nebude, řekl Lavrov. Ekonomické zájmy musí být zachovány a ekonomičtí operátoři musí sami rozhodovat o tom, co je výhodné, ale běhání a ponižování je podle mě pod naší úrovní, uvedl Lavrov při rozhovoru. Tady na tom je přesně vidět, jak suverenita Ruska stoupá a suverenita Evropy, která ji teda neměla, víme, že tady to řízení bylo nadnárodní pod kuratelou amerických státních elit, ale Evropa prozatím z toho určitého uvolňování řízení ze strany amerických státních elit, které teď mají především před sebou a už dlouho to trvá boj s globalisty, tak jak toho Evropa absolutně není schopná využít. A já mám již delší dobu podezření, že ty takzvané elity, ať už evropské nebo i jednotlivých států, za tu dobu, kdy byly zvyklé být pouze loutkami a pracovat podle přesných instrukcí, takže už prostě nejsou schopné vůbec jakéhokoliv samostatného řízení. Protože jinak tady ten prostor, teď je to zase horší, teď se ta situace prudce zhoršila těsně před volbami americkými prezidentskými, ale do té doby nějakou dobu, nějaký čas byla možnost se z toho postupně začít vyvazovat a ta západní Evropa to prostě vůbec nedělá a o nás ani nemluvím. Pokračujeme. Když v úterý komentoval situaci kolem incidentu s Alexejem Navalným, ministr Lavrov nevyloučil, že Rusko může přerušit styky s Evropskou unií. Zároveň se šéf evropské diplomacie Josep Borrell vyslovil proto, aby spojovací kanály s Moskvou zůstaly otevřené a aby se rozšiřovala spolupráce v oblastech, o nichž mají obě strany zájem, a to nehledě na sankce. Vztahy mezi Ruskem a EU budou sotva dobré v nejbližší době, Moskva je ale vždy ochotna je obnovit na rovnoprávném základě, prohlásil ministr zahraničí Ruské federace Sergej Lavrov. Ty vztahy sotva budou dobré v dohledné budoucnosti, i když nikoli naší vinou, a jsme vždy ochotni je obnovit, normalizovat a ozdravovat na základě rovnoprávnosti a vzájemné úcty, řekl Lavrov v rozhovoru pro zpravodaje ruských rozhlasových stanic. A co se týče rozumných vztahů, všechno, co se týče rozumu, musí být předmětem rozboru na druhé straně našeho dialogu a doufám, že rozum tam konečně zvítězí. Zatím to ale nevidíme, dodal ministr. Asi vám, vážení přátelé, nemusím říkat, že toto není pro Evropu dobrá zpráva, ale je to krok naprosto pochopitelný ze strany Ruské federace.
A teď jedna možná trochu lepší zpráva je z Facebooku od Tomia Okamury, ale viděla jsem ji již na jiných serverech, ovšem Tomio Okamura to umí jednoduše a perfektně vysvětlit, takže to převezmu z jeho statusu. To je šokující. Česká televize je v exekuci a odmítá se podřídit rozhodnutí soudu. Česká televize totiž odmítla poskytnout informace podle zákona o svobodném přístupu k informacím, jak ji ve sporu s Unií obhájců v pravomocném rozsudku nařídil Městský soud v Praze. Televize podala kasační stížnost, to z ní ovšem nesnímá povinnost respektovat rozhodnutí soudu. Celá kauza podle mě také dokazuje naprostou neobjektivitu a zaujatost České televize. O věci informoval server českajustice.cz. Hnutí SPD navrhuje úplné zrušení koncesionářských poplatků. Prosazujeme přeměnu České televize na příspěvkovou organizaci se stanoveným a kontrolovatelným rozpočtem, která bude objektivně informovat o dění ve světě a České republice. Unie obhájců se již v roce 2017 obrátila se žádostí na ČT o poskytnutí informací týkajících se vyváženosti diskuzního pořadu Otázky Václava Moravce. Požadovala informace o složení hostů pořadu v případě, že jeho tématem byly otázky týkající se justice, státního zastupitelství, advokacie, trestního řízení a trestních kauz a informace o hostech pozvaných do pořadu. Česká televize odmítla takové údaje poskytnout. Podle Městského soudu v Praze na to u dvou dotazů neměla právo a u dalších dvou byla její odpověď právně nedostatečná. Nařídil proto do 15 dnů část informací poskytnout a u části lépe vysvětlit své rozhodnutí. ČT ve lhůtě informace neposkytla, pouze zaplatila náklady řízení a podala kasační stížnost. Takovému postupu se Unie obhájců musí bránit. Jde o protiprávní jednání, které sama Česká televize ve svých reportážích často kritizuje, uvedl advokát a člen prezídia Unie obhájců Václav Vlk. Proti ČT je tak vedena exekuce, kterou nařídil obvodní soud pro Prahu 4. Exekuci vede soudní exekutor z Nymburka Tomáš Pospíchal. Pokud jde o vyváženost otázek Václava Moravce, víme své. Pan Moravec už tam po několik let nezve předsedu hnutí SPD Tomia Okamuru. Víme také například, že ČT nedodržela zásady objektivity a vyváženosti, když v loňském pořadu 90 na ČT 24 rozebírala souvislosti regulace střelných zbraní. Rozhodla o tom Rada pro rozhlasové a televizní vysílání. Není to první případ, kdy bylo odhaleno, že Česká televize není objektivní. Odvysílaná reportáž Vrtěti hladomorem o dezinterpretační kampani byla podle Rady pro rozhlasové a televizní vysílání sama dosti dezinterpretační. Spojením fakticky nesouvisejících informací tak bylo vyznění pro diváky značně zavádějící, napsala přesně RRTV v reakci na stížnost protiislámského aktivisty Lukáše Lhoťana. Reportáž byla odvysílána v pořadu České televize 168 hodin, který moderuje Nora Fridrichová na začátku loňského prosince. ČT sama kde koho obvinuje z dezinformací, ale sama manipuluje. Vidíme, že Česká televize sama kde koho obvinuje z dezinformací, ale sama není objektivní. Hnutí SPD navrhuje úplné zrušení koncesionářských poplatků. Prosazujeme přeměnu ČT na příspěvkovou organizaci se stanoveným a kontrolovatelným rozpočtem, která bude objektivně informovat o dění ve světě a České republice. A teď se podíváme na server pravýprostor.cz na článek, který vyšel dnes s titulkem Co se bude dít v Americe? Očekávání a předpovědi.
Ne každý ví, kdo je pastor Lindsay Williams. Pouze ti, kteří v 70. až 80. letech minulého století sledovali doslovné naplnění všech jeho předpovědí politických incidentů, si na něho vzpomenou. Také ti, kteří četli jeho knihy, kde všecko, co se mělo stát a co se pak opravdu stalo, popsal, budou hned vědět, o koho jde. Jak to, že tyto věci věděl dopředu? Měl snad vidění? Je to snad prorok? Ne, nic takového. Jako baptistický pastor provozoval svoji náboženskou činnost na Aljašce, kde se tehdy stavěl americký ropovod. Jeho vliv na 25 tisíc tamtéž pracujících dělníků byl tak silný, že si toho i vedení stavby všimlo. Začali ho zvát na své schůze, zasvěcovali ho do svých záležitostí i do těch, které před jinými tajili. Tak získal vnitřní informace přímo od členů iluminátů samotných. Za svoji činnost nebyl nijak placen, pracoval úplně zadarmo. Odměnou mu byly vnitřní informace, které neváhal sdílet s ostatními lidmi. Pak se ale na několik let odmlčel. Zdroj jeho informací vyschl, když jeho hlavní informátor zemřel. Až teprve po čase se mu podařilo navázat styk s jiným členem tehdejšího vedení a dnes přichází s novými zprávami. Podle pastora Williamse byla karanténa nadiktována celému světu za tím účelem, aby mohly být zavřeny kostely. K tomuto byl historický důvod, který následovně popisuje. V 19. století se vypravil francouzský diplomat Alexis de Tocqueville do Ameriky, aby vypátral, proč si tato země tak dobře vede. Zjistil, že je tam všechno stejné jako všude jinde, až na jednu věc. Lidé byli věřící a byli dobří. A kdyby přestali být Američané dobří, řekl, tak Amerika nebude prosperovat. To je v podstatě souladu s tím, o čem jsme mluvili už dnes, s tím, jak souvisí mravnost lidí s prosperitou a s případnými katastrofami, a také je o tom koncepce sociální bezpečnosti jako celek, a teď už několik posledních dílů se tomu věnují autoři hodně v kontextu s národem, s existencí a fungováním národu nebo národů. A to je přesně, co se dnes děje. Kvůli záškodnickým vlivům, rozšiřovaným televizí, médií, knihami a propagandou lidé přestali být dobří, a když jim globalističtí manipulátoři zakázali navštěvovat kostely, i když všecko možné jiné otevřeno může být, lidé se stali ještě horšími. Já bych to tedy neviděla tak jednoduše, že se jedná jenom o kostely, ale ten princip zdá se být opravdu správný. Další klerik, William Brown, měl v roce 1934 vidění, kdy viděl auto, které se samo řítilo. Vypadalo prý trochu jako vejce a lidé v něm seděli a hráli nějaké hry. Řízení vozu se nikdo z nich nevěnoval. Pak viděl nějakou nesmírně zlou ženu. Neřekl, co byla zač, neřekl, jestli byla prezident či ne, a ani nevyjevil její jméno. Pouze prohlásil, že bude existovat a udělá Americe to stejné, co udělala Eva v ráji. A kdykoliv k tomuto dojde, pak se blíží konec. Pastor Williams vypráví, jak se ho jednou jeho globalista známý zeptal, kolik má peněz v bance. Když bylo zřejmé, že na tuto otázku nedostane odpověď, tak prohlásil: my nikdy nemáme peníze v bance, v bance máme jen tolik, kolik si můžeme dovolit ztratit. Jindy se ho Williams ptal, jestli je demokrat nebo republikán. Ani jeden, ani druhý, odpověděl tento člověk. Ale přece musíte dávat přednost jedné straně, ne? Ptal se dále. My jsme je koupili obě, takže je nám to jedno, zněla odpověď.
Před 4 lety bylo jasné, že Trump absolutně nemohl vyhrát volby. Williamsův přítel mu tehdy řekl, že to není fyzicky možné, protože George Soros stavěl počítačové volební zařízení a to bylo záměrně skonfigurováno tak, aby to vyhovovalo jejich plánům a požadavkům. A pak opakoval několikrát, že Hillary vyhraje volby. Jenomže proti všemu očekávání volby vyhrál Trump. Tak tady zase bych to jenom upřesnila, že globalisté to měli rozhodně pojištěno, aby Trump vyhrál. Druhý den dostal Williams od tohoto člověka e-mail, kde byla pouze dvě slova – Bůh zasáhl. Pastor Williams varuje, že přijde další pandemie. Nebude to ten samý virus, bude to něco jiného, ale pandemie přijde, protože tito lidé ji mají v plánu. Ta hlavní obrana proti tomuto útoku je vybudovat si silnou imunitu. Jak si vybudovat imunitu, to už bylo psáno dříve. Denní dávky vitamínu D, C, vitamín C a zinek. Těsně před volbami má v Americe udeřit tuhá zima. To proto, aby sedláci nemohli sklidit zbytek úrody a nastal opravdu hlad. Pastor dále varuje všechny uživatele iPhone, telefonů a podobného zařízení, aby toto zahodili, protože bude zneužito proti lidem. Nejen, že jak 4G, tak i 5G technologie jsou velmi škodlivé a způsobují nádory a rakovinu, kromě mnoha dalších nemocí, ale ještě navíc iPhone bude využíván pro naši kontrolu. Například, když budeme stát v blízkosti jiných lidí a někdo z nich bude tímto telefonem zjištěn jako nemocný koronou, pak všichni v jeho okolí budou odvlečeni na několik týdnů do izolace. Podle mého názoru není takové zařízení schopno rozpoznat jednu specifickou chřipku, která ještě ani nebyla nikým izolována a tím pádem je sporné, jestli vůbec existuje. Proto jsem přesvědčena, že vyhodnocování nemocných telefonem bude založeno na zcela jiných parametrech. A to je nebezpečné. Podtitulek Patent už existuje. Je jisté, že jakési takové zařízení už patentováno je a majitelem patentu je Richard A. Rothschild z Londýna. Popis udává, že metoda zjištění bude provedena pulzovním oximetrem za účelem získání pulzu a výšky krevního kyslíku, což bude bezdrátově snímáno pomocí smartfonu. Aby bylo zajištěno, že data jsou správná, akcelerometr umístění ve smartfonu bude vyhodnocovat pohyb telefonu samotného a jeho majitele. Ukázka patentu je přiložena. Podtitulek Další předpovědi toho, co přijde. Několik dalších osob mělo sny a představy toho, co má přijít. A Dana Ashleyho, nebo Dana Ashley, tak si s tím dala práci, aby tato proroctví seřadila do videa. Tak například pastor Coverstone slyšel hlas, který mu přikazoval drž se a vydrž až do konce. Viděl před sebou kalendář a nějaký prst ukazoval na poslední 2 týdny v říjnu a zastavil se u 31. října. Pak viděl obrovský kámen, který přiletěl zhora a padl do velkého rybníka, kde vytvořil velké množství kruhových vln. Tyto začaly jako malé, ale postupně se zvětšovaly, až byly jako tsunami a zaplavily město New York. Pak viděl několik státních úředníků, rozeznal i jejich obličeje. Viděl guvernéry států a vedoucí různých státních organizací. Viděl také radikály z Antify a BLM a všichni tito lidé měli knoty, které jim vyčuhovaly z hlav, skoro jako knoty na odpalování raket. Druhý týden v říjnu viděl, jak tyto knoty byly zapáleny a obličeje všech se změnily z klidných na vysoce rozčilené a pak začaly skákat jako bezhlaví.
Pastor Coverstone viděl také útoky na starší lidi. Viděl 100-dolarovou bankovku, jak byla na stožáru jako vlajka a začala hořet, tak ten prapor stahovali dolů. Opět viděl kalendář a datum bylo 3. listopadu, den voleb v Americe. Viděl protestující, celé špinavé a unavené. A pak zazvonil zvon a všem začaly téct sliny. Dana Ashley poznamenává, že zazvonění zvonu ukazuje na ovládání mysli neboli mytí mozků. Jiný člověk ve videu, nejmenovaný, se viděl stát vedle prezidenta Trumpa a společně sledovali dav lidí, jak se spolu rvali a byli černý proti bílým. Další vizionář říká, že to není válka proti bílým, ale válka proti křesťanům. Jiný člověk viděl proudy světla, které vycházely z kostelů. To samé viděl i pastor Coverstone. V těchto kostelích bylo teplo, jinak všude byla zima. Lidé byli uvězněni v jakýchsi táborech, kde se choulili jeden ke druhému a třásli se zimou. K tomu bych jenom podotkla, že samozřejmě nevíme, jak dalece je pravda, že ti lidé měli takové vize, mohli je mít klidně, ale odpovídalo by to jednomu z těch scénářů, které jsou teď možné pro Spojené státy americké. Buď bude scénář lepší v tom smyslu, že všechny ty změny a přeformátování USA bude provedeno relativně klidně, anebo budou problémy a v tom případě ve Spojených státech amerických to může být opravdu velmi zlé. To všechno už ode mě znáte, jaké jsou ty dva možné scénáře, tak to jenom jako poznámka tady k tomu, co ti lidé viděli ve svých představách, že to neznamená, že to nastane, ale mohli vidět něco, co jako eventualita prostě ve vzduchu je. My sice se tomu bráníme a říkáme, že reálné je jenom to, co vidíme, na co si můžeme sáhnout, ale pravda je taková, že ve vzduchu to cítíme, když se blíží nějaké nebezpečí nebo rozuzlení a podobně, takže úplně klidně se na to mohli napojit, na tuhletu nezhmotněnou, nebo jak to nazvat, alternativu. Podtitulek: Krizoví herci a manipulovaná situace. Známý autor a historik Mike King analyzoval současnou situaci a je toho názoru, že již před několika měsíci bylo vedení radikálních skupin, které ničí a zapalují americká města, zadrženo, uvězněno a nahrazeno lidmi, kteří pracují pro vojenskou rozvědku. Zbytek povstalců o této záměně nic neví, jsou stále pod dojmem, že vše je při starém. Zatím ale jejich nové vedení je pobízí určitým předem určeným směrem, dává je do souvislosti s demokratickou stranou, což automaticky přiřazuje mnohé voliče, kteří byli dříve na straně demokratů, do Trumpova tábora. Například vezměte si příběh mladého střelce jménem Kylie Rittenhouse, který je souzen za vraždu dvou vzbouřenců a za postřelení 3. účastníka, i když po nich zjevně střílel v sebeobraně. To vše začalo tím, že krizový herec, policista, v uvozovkách střelil a ublížil černošskému krizovému herci jménem Jacob Blake ve městě Kenosha, stát Wisconsin. To místo je důležité, protože bylo nutné přidat stát Wisconsin do Trumpova tábora. Hned na to vypukly ve městě Kenosha protesty BLM a Antify, jak říká autor, přesně podle scénáře. 25. srpna pak došlo k vystoupení 17-letého Kylie Rittenhouse, což je možno shlédnout na videu zde. Video opravdu čímsi připomíná amatérské divadlo. Kylie nebo Kyle přijel do města Kenosha z místa, které se nazývá
Antioch ve státě Illinois a které je vzdáleno asi 35 minut autem. Prý tam přišel hájit místní obchody, aby nebyly rabovány a zapalovány. Když hájil autoopravnu jistého Palestince, byl napaden skupinou neozbrojených bílých výrostků, kteří se ku podivu vůbec nebáli jeho pušky. Když ho tito srazili k zemi, začal po nich střílet. Posléze se zkoušel vzdát čirou náhodou zrovna přijíždějící policii. Autor Mike King dává celou situaci do biblických souvislostí, o čemž si můžete přečíst přímo v článku samotném. Tady je odkaz. Situace je vážná všude ve světě, jakkoliv ten článek můžeme brát částečně tak trochu jako z rubriky fakta nebo fikce, alespoň co se týká těch vidin nebo vidění, ale co se týče výměny vedení stoupenců BLM a Antify, tak to bych považovala za docela dobře možné a upřímně řečeno za dosti pravděpodobné, protože až bude Donald Trump zvolen, tak pokud nemá dojít k těm extrémně krvavým scénářům, tak musí být připravena nějaká taktika a strategie, jak tu situaci zvládnout. A toto zrovna by mohlo být součástí té strategie. A na závěr se podíváme k nám. Dnes na Parlamentních listech vyšel tento článek. Vezmou na primulu vidle, toto se chystá v Praze, jenže má to háček. I za nouzového stavu se zřejmě chystá demonstrace proti Romanu Primulovi a jeho nařízením. A to přímo na svátek výročí založení republiky 28.10. Měl by se konat na náměstí republiky. Organizátoři požadují, aby se nebral ohled jenom na názor epidemiologů. Měly by být zváženy dopady etické, hospodářské, ekonomické, sociální a psychologické, říkají. Hrozí podle nich, že kvůli opatřením už nebudou peníze na školy, dopravu, nemocnice či úřady. Akce je skutečně nahlášena. Ale co pravidla? Akce se celým jménem nazývá Manifestace za svobodu a pravdu odsuzující teror a manipulaci. A její dodejme, že nejmenovaní organizátoři prohlašují, že je nutné vyjít do ulic. Jde o to, co a jakým způsobem se dělo mimo nouzový stav a co se bude dít dál. Chcete, aby vaše životy řídily výnosy plukovníka? Ptají se. Podle nich selhala jak vláda, tak opozice a lid by měl zasáhnout. Přijďte, nebo svobodu opět ztratíme. Zdůrazňujeme, že akce je ohlášená a legální podle ústavního práva. Nemusíte se bát přijít, ujišťují organizátoři. Chtějí prý žít normálně v demokracii a chtějí také vzdělání, kulturu a sport. A tak dále, dál to číst nebudu, asi je každému jasné, jaké de facto oprávněné požadavky organizátoři manifestace vznášejí. Nicméně, vážení přátelé, já znovu upozorňuji nebo opakuji to, o čem jsme hovořili již mnohokrát, že demonstrace ty problémy, které máme, nevyřeší. Je potřeba vyvolat veřejnou diskuzi, je potřeba argumentovat a hovořit o těch opatřeních a jestli jsou důvodná, přesně jak se o to snaží Tomio Okamura, který neustále, pravda, prozatím marně žádá tvrdá data, aby bylo možné posoudit, zda jsou ta opatření nutná nebo nejsou, ale ty demonstrace, ať jsou jakkoliv oprávněné, tak jak víme, k ničemu nevedou. To je jedna věc. A druhá věc je, ačkoliv u některých těch demonstrací, teď neříkám, že to bude případ této demonstrace, protože ani zde nebyli uvedeni organizátoři, takže nevím, kdo to pořádá, ale nakonec u těch demonstrací dříve nebo později dojde na to, že někdo z těch mluvčích vyjádří požadavek
k tomu, aby byla sesazena vláda. A vážení a milí, proti naší vládě máme jistě mnohé výhrady a naprosto oprávněně, ale je třeba vzít v úvahu, že jakákoliv jiná vláda bude ještě daleko horší. Takže pokud se takové požadavky na těch demonstracích objevují, tak se člověk musí automaticky a zákonitě ptát, co vlastně bylo cílem té demonstrace a kdo za tou demonstrací stál, protože dobře víme, že pokud by se u nás vlády nebo moci teď ujal demoblok, tak se na to šup ocitneme, celá republika se ocitne v cizích rukách. Ona samozřejmě majetkově tam už je, ale víte, co mám na mysli. Takže zvažte, jestli se chcete takových nejistých podniků zúčastnit. Chápu, že člověk si říká, kam až to půjde, ale v tuto chvíli bych byla velice, velice opatrná. Uvažte totiž, že pan prezident prohlásil v jednom ze svých rozhovorů, že jsme ve válce. Kdo v současné době velí boji s koronavirem? Voják, plukovník. Co dělá vláda? Jedná s dalšími státy o poskytnutí kapacit lůžkových v případě, že by tady došlo ke kolapsu zdravotnictví. Byla otrávena řeka Bečva přednedávnem. Já nebudu už formulovat do závěru tyto informace, ten si udělejte každý sám, ale domnívám se, že ta situace teď nemusí být bezpečná a to nikoli kvůli koronaviru. Nehledě na to, všimněte si také, že pan Prymula i pan Babiš předtím hovořili o tom, že děti se mají vrátit do škol 2. listopadu. Přičemž 3. listopadu mají proběhnout v USA prezidentské volby. Pan Prymula se včera vyjadřoval v tom smyslu, že příští 3 týdny budou velice náročné, tak si to všechno dejte dohromady, třeba vám z toho něco vyjde a můžete si i pustit první relaci z jara, nevím přesně z kterého dne to je, Valerie Pjakina, když hovořil o tom, proč v Rusku pan prezident Vladimír Putin sáhl v té době k velmi nepopulárním samozřejmě a velmi tvrdým karanténním opatřením. Najděte si ty pořady a poslechněte si to. Jenom ještě připomenu a zdůrazním, že ve svých pořadech nic netvrdím, neříkám, bude to tak a tak, protože to samozřejmě nemohu vědět. Tak jako každý občan této republiky se vyjadřuji své myšlenky, úvahy a názory na různé záležitosti společenského života. A samozřejmě, že do těch relací se může čas od času vloudit i nějaká ta chyba a zejména tehdy, když čtu články jiných lidí, tak pochopitelně čtu to, co oni tam uvedou, nemohu úplně u všeho ověřovat zdroje. Opravdu ne, ale to všechno už za ta léta, která vysíláme, snad naši posluchači vědí, takže jenom takové malé připomenutí. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji krásný večer.